Okay, let's go. Takže nás zdar lidi, vidíte u další reakce a dneska tady máme reakci na 2 pela a zareagujeme si na video Uhádni cenu a koupím ti to v IKEA, jo? Takže jdeme na to. Zdravím vás, 2 pela, a dneska tady máme Uhádni cenu a koupím ti to v IKEA. Klasicky si stříhneme o to, kdo bude dneska platit a kdo bude hádat. Takže doufám, že to vyjde. Jaký dáme dneska zvuk? Kamo nějaký hlasitý úplně, že? Jo, 3, 2, 1. Jo, ne. Ano. To byl crazy battle. Každopádně dneska hádám, ty platíš. Já si vybavím svůj celý barák. V krátkosti představíme pravidla. Tom bude hádat. Když bude hádat v rozmezí stovek, tak toleranci pro dneska jsme si dali 30 korun. A když bude hádat v rámci 1000... 30 korun, to jsem říkala v té minulé reakci. Hej, co když to viděli, mě poslechli? Počkej. Já mám taky pocit, že jsem je tam označila. Počkejte, střih. Ne, neoznačila, ale možná se jim doporučila tady tahle reakce. A možná to potom viděli. Hej, je to možný, že to prostě potom viděli? Protože jsem v minulé reakce na ně říkala, že 30 korun by měli dát. Nějaký odhady jsou třeba lepší než 1000, tak tam je tolerance 100. Yes. To znamená, kámo, hodně štěstí, doufám, že nic neuhádneš. Díky, kámo, a mám 20 pokusů. To je dost. To je hodně. Takže jdeme na to. Mám připravený tady žlutý, obrovský košík a jsem připraven ho naplnit. Kámo, doufám, že ho nenaplníš. Jsem připraven naplnit tvoji matku. Oni tu mají docela velké cenovky, víš? Já jsem chtěl hledat tam tu velkou mísu skleněnou, ale tam je velkým 500, takže nemůžu už. Ale nasměrovalo mě to, chci nějakou mísu, kámo, víš? Okay. Kde si můžu dát prostě obrovské množství těstovin a sníst to prostě jakoby... Jak neandertálec. Já ti vyberu, ukážu ti, jestli ti bude líbit. Kámo, jak velkou si představuješ? Mám tu, že takovou. Hodně velkou, ukaž? A není tam větší? Je. Já si myslím, že to bude tak... Už tady vidím cenu, sakra, ale já bych dělal určitě víc, kamo. Jo. Tuhle? Jo, tuhle. Ok. Cena je taková. Pojď. Okay. Já bych dělala jen třeba 150, takovou by podle mě řekla. Myslím si, že to bude stát 400. Ne, kolik? Cena této mísy je, kámo, 59. Hovno, vole. 59 korun? 59 korun. Ale pojď se podívat. Kámo, jsme v IKEA, nejsme v Temu shopu, ne? Kámo, čekuj, 59. 59? Počkej, ale tak to je z nějakého materiálu plastu, ne? Co? To je sklo? No ways, že tohle stojí 50. Já jsem teď z toho mimo, kámo. Jakože, kámo, já jsem viděl, vidíš tahle mísa, tu je servírovací mísa za 500. Proč tam ta stojí? Kámo, nevím. Já jsem z toho mimo. Já tež? Každopádně mi To taky nedává moc smysl. uhádl a máš jeden pokus dan. Já si je budu zapisovat, ať náhodou nehádám méně, než bych měl. No jasně, to bych si měl spíš zapisovat, ne? Nebudu se dívat, kámo, ale tu vidím sekci pánví. Chtěl bych pánev. Ok, jak nechceš kyčel. A chci prostě nějakou basic, kde si můžu dát prostě vajíčka nebo palačinky, něco takového. Ok, kámo, mají tu na výběr takové černé a takové tyto. Vidíš to? Kde jsi? Tady. Kámo, černou, určitě černou. Černou? Jo. Ok, černá pánev Už to ukázala, by dala třeba, nevím, 300. stojí tolik. Tak pojď, kámo. Proč jsi vždycky za tím regálem? Kámo, nevím. Přiznám se, viděl jsem tu pánev, takovou malou, za 3 kila jsem viděl cenovku. Ok. A ta je trochu větší, kámo. Já si myslím, že to bude třeba double. Ale může být stejná, kámo. Nikdy nevíš. Kámo, 600 říkám, 600. Ne, přesně, kámo. Hovno. Kámo, let's go. Tak to ne, jsi mi bral, jo? To ne. Kámo. Kámo, to je druhý pokus a ty už jdu něco. Kámo, to je Ale asi poprvé, 600? že? Jo. Kámo, já dneska jedu bomby. Ježíš. A vy si pamatujte. Tak a teďka vezmi tu pánev a běž ho majznout. Odteď vlastním pánev. Takže vám může naklepat ty vaše šišky a vypadnou z nich drobečky. Nevím, kámo, nevím. Mám v oblibě hádat plišáky. Okay. Ať už jsme kdekoliv, kámo, mám rád plišáky a nikdy se mi nepodařilo uhádnout plišák. Tu je panda, ale kámo, Tak to bude kilo, ne? tam vzadu 89, ok. rohu jsem viděl krysu. Oni tu mají mega plišáky, ale když půjdeme dál, tak jich tu budou crazy plišáci. Kámo, co ta chobotnice? Ona nahoře někde, že? Aha. Ale nicméně, tam v rohu jsem viděl krysu, pomezaní. OK. Tam je. Je tu, no, kámo, máš tu, co to je? Máš To je podle mě levnější, ale tak třeba 70. tu i houby, kámo, co ti je? Co tam je? Houby. Já chci tu krysu. Chceš tu krysu? Jo. OK. Kámo, tady je cena jenom nádobí. Plišáci jsou jinde, kámo. To je jenom jako ozdoba. Ale je pěkná. Máte rádi krysy? Já je miluju. Napište do komentářů, jestli se bojíte krys. Já vím, že hodně lidí se bojí, jakoby krys. Ty se bojíš krys?
Já bych chtěl, kámo, nějaký hrnek na kávu, ale takový ten průsvitný na ledovou kávu, víš? Chápu. Jako něco takového třeba? No jo, ale ta se mi nelíbí, že jak je taková tmavá. Chápu. Ale jakoby jo. Toto? A jako je malá, já bych chtěl jako větší. Pod tím? To myslím, že ale ona. Jo, toto? Ještě pod tím. Toto? A vlevo? Toto? Tohle. A jo, toto, kámo. Ne, to vedle toho. Tahle, jo? Jo, to je Tak to bude tak 70. klidu. OK, jako to je prvotřídní. Nebo to bude mít, to je přepal, kámo, to je přepal totál, takže 40. 40. OK, cena této sklenice je Tak to si robíš srandu, ty bogo. taková, ukazuje to směrem dolů, takže by to mělo být ono. Můžeš hádat, kámo. Jsem připravený. Kámo, to bude levná záležitost. Říkám, pade říkám. 39, takže se zlezl do tolerance. Máš to. No, to se ti hádá, že? S tolerancí 30 věcí za 30. Ty můžeš si takhle? No jasné. Myslím si, že to fakt hodil. Akorát jenom to byl zvukový efekt. Myslel, že se to prodá v takovém tom boxíku. Ne, to má takto. To bude ale nebezpečné, kámo. Bude. Už se to plní. A to jsme teprve u 3. pokusu, kámo. Pojďme dál. No, jak mě to baví dneska. Kámo, být tebou, tak si vyberu nějaký polštář. Já jsem teď zmatený, víš, protože neviděl jsem ani jednu cenovku, ale vím, že tam jsou jakoby velké cenovky, takže se tam nebudu dívat. Nedívej se tam, já vám ukážu, kolik tady je polštářů. Je jich tady hodně, jakoby. Můžu ti vybrat, kámo? Jo, já se tam nemůžu dívat, takže asi nemám na výběr. Ale vyber mě nějaký hezký reálně. Viděl jsem tu po cestě jeden takový třeplý. A je to tento, kámo. Tak ten bude tak, počkej, ukáž to. Kámo, mámo. Já jsem to ani neviděl, tu cenu. Reálně nekecám, jestli tam byla cena, tak neviděl jsem, jo, 3 kila typu. Jo, mě něčím baví. On je dobrý. Počkej, já se ti podívám na cenu. OK, cena tohleto polštáře je taková. Tak vidíte, že nekecám, jo? Aha, no to je tam ta cena, jsem myslel, že tam jak ukazoval ty regály, takže tam byla ta cena. No kámo, tak to jsem zvědavý. Mě baví, jak z něho jdou ty cancoury. Jo, je strašný, ale dobrý zároveň, taky královský. Ne, mě baví královský, že? A já jsem král, takže. No jasný. No, počkej, polštář je drahá záležitost, já bych řekl, že to je třeba 5 kilo a tyhle ty věci. S tím, že jsme v IKEA, no to dělají trošku levněji, tomu říkám 400. Ne, Kolik? 600. Ale tak to je dost na polštář, ne? Jo, ale tenhle je kvalitní, kámo. Tím třeba můžeš smít prach z políček. Tak, můžeš využít na práci, to můžeš jít spát normálně prostě. On ti podle mě přečte pohádku, kámo, i večer. Jo, kámo, to bude nějaký kouzelný, kámo. To mají opici, kámo. No tak to, ty ceny těch pišáků tady nejsou, one jsou jinde. Dívej, tam vdali je taky kobereček. To asi, co si dáš třeba před dveře, ne? No, nebo pod hajzl, když sereš. No. Tak ten s květinkama chci. Pomazaný. Ten s květinkama? Jo. Jinak by the way, až uhádnu ten koberec, tak chci hádat tohle, kámo. Tak ten bude, no to může co no. Jsem dělal třeba tak 300, 200 a je to 250. Ty papuče jsou to. Ježíš. Tak kámo, do cirkusu. To je strašné, to vypadá jak ten lollipop, kámo. Víš který? OK, stůj, ty chceš ten s květinkama? Jo, ten chci. OK, koberec s květinkama, kámo, stojí tolik. Oh my god, it's so squishy. Tak pojď, kámo. Víš co, no jo? Ten je majestátní, kámo. To musí stát ránec. Podle mě 3 kila, 300. Nemáš, o kousek, kámo. Tolerance Reálně on to mohl vidět, tak je velká cenovka. 30? Jo. Takže se nevešel. Ale v klidu neceno, jakože taky kobereček. Kámo, jo, on je hlavně takový jemný, semišový. Aha. Okay. Myslíš, že v něm žijou nějaké bakterie, kámo? Víš, počkej. Tak jestli to dělá každý člověk, co to uvidí ten koberec, tak asi jo. Z papuče, cena je taková, kámo. Jako takhle, upřímně, když se na ně koukám, tak já asi nechci. Ježíš, ty Ne? jsou divné, kámo. Ale zkus mi. Kilo? Ne, kámo, stojí 19. 19. Ale jako dává to smysl, oni působí tak nekvalitně. Tady jsem rád, že jsem je neuhádl. Taková věc pro vás. Já mám třeba takové ty kroxy nozouvaky z Kanady. Oni stáli $1, jo, kanadský, to je nějakých 17 korun, to je crazy a přijde mi, že jsou docela jako kvalitní za tu cenu, jako. Myslím, jako, že já už mám asi 2 ty z Kanady a jako oni vydrží strašně dlouho. Jako tak jenom ta barva červená, prostě jde pryč, že je tam z toho oranžová. A strašně dlouho trvá, než se to prostě nějak rozpadne, to trvá třeba pár let, kámo. A za 17 korun, kámo, proč ne? A kdybyste chtěli toto tričko, co mám teďka na sobě, jinak ta růžová varianta je top. Jo, moje oblíbená. Tak nakoupíte na stránkách www.dvapela.cz. Je to s Tomem náš nový merch, Mini Pele Club, a je tam víc barevných variant. S tím, že je to kvalitní, je to dobré, je to vše, co potřebuje. Přesně tak. A jsou tam i mikiny. Jo, a jsou tam mikiny. Štětka na hajzl, tu chci. Kamo, kdo by nechtěl štětku? I když, no, chtěl jsem tam tu, ale ona je bílá. Že proč jsou bílé, kámo? Na tom uvidíš prostě sračky.
Regulárně na... Proč bys rád dělal bílou štětku, Kámo, nevím. Asi když to chceš vidět. Asi jo, okay. A nebo na sníh. Bílou štětku nechci. Ale teď real talk, kámo. Budeš potřebovat štětku. Vždycky se hodí štětka. Tak nechci si uhádnout. Ale tak najdi černou štětku. OK, kámo, mám černou Já si myslím, že to bude tak 70 korun. štětku. OK, černá štětka. Kolik může stát černá štětka, kámo? Černá štětka. OK, tak to byl trošku přepal. Mám přesnou cenu černé štětky. Kolik si myslíš, že bude stát černá štětka? Kámo, černá? Kámo, černá štětka? Bude stát podle mě 150. Kámo, ne, 25. 25? 25. To je mega levná, kámo. Kámo je, no. Kámo, neviděl jsem levnější černou štětku, kámo. Takže opravdu Ještě s takovým tím stojánkem do toho, kámo. levná. Našel jsem ti tu krysu, kámo. A je tam... Já jsem říkala 70 korun, kámo. Dneska mám dvě věci, úplně jako přesně, jakože o korunu jenom. Cena. Jo. Kámo, taková krysa. Můžeš si ošáhat. Osahaj si. Kámo, ta je super. Je to? Ale zároveň je mega lehká. OK, to nebude tak drahé. Řekl bych třeba, kámo, 50 korun třeba. Kámo, jo? 69. Kámo, yes. Tak rovnou můžu dát do toho, jo? No, nebo na rameno si dej. Kámo, jdeme dál. Já vím, co chci, kámo. To byl můj sen, kámo. Já chci tohle. Ježíš. Ne. Tak kámo, tohle bylo dětství, kámo. To prostě ve školce jsme měli taky koberec, kámo. Já nevím, 6 kg třeba. Typ. Ne, já jsem viděl cenovku. To je dobře, kámo. Kámo, to bylo top. Ale to není přímo ten, kámo, to není přímo To ten. není on, že? Já vím, který myslíš, ten Jo. koberec. Kámo, to je, že jo, ale to není přímo on. To není přímo. 5 kg, OK. No, to jsou nějaké, že chabé napodobeniny. Jo. Ale všichni víte, který Krištof myslel. Yes. To je No takový ten ze školky, že jo. ale legendary koberec. Ten Legendary legendary myslíme. Pokud víte, který myslíme, napište do komentáře slovo koberec. Je. Koberec. Kukus. No, jo, zase jsem viděl cenovku. Ale chtěl jsem si uhádnout tyhle ty holinky. Co to je? To nejde zvednout, kámo. Fakt holí. No nejdu zvednout? Co? Nevím, co to je, ale chci to. Tam je nějaká tuška. Tuška? Ale zároveň světlo. Nebo nevím, co to je. Jo, Tak to je tak třeba 250. tak tohle to. No to mění barvy, kámo. Tak to Jako- bude víc, kámo. To bude tak 7 Něčím kg, to je ne? to. Nebo 5. OK, 6, dobře. OK, cena je taková. OK. Jsi v pohodě. Kámo, no to je všechno svázané dohromady, kámo. Ježíš. Kámo, já jsem tu byl za rohem a já jsem slyšel jenom ráno, jak jsi spadl. Jsi v pohodě? Kámo, všechno spadlo. Ty jsi teď viděl cenu, Já ne? jsem viděl cenu teď. Ježíš. Já ti nemůžu ani na sekundu nechat samotném. Ale kámo, jedna věc, jo. Tam je svítící raketa. Ježíš. Já se tam bojím mít, kámo. OK, jdem tomu vyzčeknout svítící raketu. Tentokrát už ji nebudu brát. Svítící raketa je na stejný princip. Tak to bude podle mě... Nevím, jestli mám říct, že je dražší nebo levnější. Dáme stejnou cenu, dobře? 600. Ta tuška, OK, cena je taková. Já to říkám, dneska 3 ceny přesně, kámo. Myslím si, že mám značnou výhodu, protože ta tuška stála 600. OK. To musí být... Hej, jako, měli byste mě pozvat do videa a tohle se mnou natočit a já budu hádat ceny a vy mi to budete platit. A pak půjdem na iPhony, hahaha. Podobné, ne? Ono to byla i podobná velikost, kámo. Podle mě 700. 600 taky. Ne, kámo. Ale je to stejně jak ta tuška, no. Prostě na to klikáš a ono to svítí. Ukáž? To je top. Kámo, víš, když máš doma jako muž raketu, tak si víc muž. Jako reálně. Jo. Jsme v sekci košů. Chtěl bych, abys mi našel nějaký středně velký koš. Středně velký koš, kámo přesně vím který, protože mám stejný. Ne, ten nechci. Ten nechceš? Ne? Nějaký To jsme měli kdysi ten koš, ten bílej. kámo, taky stříbrný. Mám, kámo, mám. OK. Tak to bude levné, kámo, to bude tak 100, kámo. V klidu, ne? Tohle je středně velký koš. No to je v klidu, kámo. Kámo, neber to pozitivně, čekuju. Sníž si banán, vyhodíš tu slupku a doma ti to nebude smrdět, protože to budeš muset hned ten den vyhodit. OK, cena tohoto koše je taková. Tak Kolik jsem říkala, 100, no tak to bych se vezl do toho rozmezí, že jako dobrý. Pojď. OK, jdu hádat, ale tohle je naposled, co jsi něco vybíral. Nevím, kilo třeba? 79, no, takže máš. Ale já ho nechci. Já ho nepotřebuju. Ale máš ho. K čemu to je, kámo? Ti říkám, kámo, můžeš chodit častěji s košem. Kámo, jaj. Nemám radost. A víš, co je top na tomhle koši? No. On se vejde do koše.
To bude jedna z prvních věcí, co udělám. Hodím ho do koše. Víš co, kamo, tu je banán v koši. Je to strašně velký koš na to slupku, víš, jak to myslím. To je fakt banán? No to je zbytečné, jakoby. Jsme v sekci lamp. To je crazy sekce. Řekl jak nějaký typek z National Geographic, jak by vstoupil do nějakého safari. Jsme v sekci lamp. Jsme v sekci lamp. Musíme být potichu. Nesmíme vyplašit. To jsou crazy lampy. Ty vogo, tak to typu tak 12, kámo. Designovka, kámo. Já nevím, kterou dřív. To vynalezl Elon Musk, kámo. Kámo, já chci tu růžovou. Jako fakt to chceš? A neviděl jsi cenu? Ne. Kámo, ne, nechceš tu růžovou. Prosím, ne. No, pojď. Tak víc dokonce, OK. Tu musím dostat, kámo, za ten koš. Nechceš dostat. 2500? Ne, 1990, kámo. Kámo. To podle mě, to je nějaký keyboard, kámo. To je keyboard, že? Tam bude někde tlačítko a on se zhmotní, kámo, v člověka, a udělá ti třeba guláš. Chceš něco z této sekce, kámo? Tam vidím obraz s lamama. Já mám rád lamy. S lamama? Nebo s alpakama. OK, obraz s lamama. On už to ukázal. A já bych typla, si myslím, tak 300, kámo. Tom, jak všichni víme, má crazy choutky a cena je taková. Tak pojď, bro. Nemyslím si, že to bude drahé. Řekl bych 200 pare? 169. Takže mis. Já jsem chtěl říct prvně 200, kámo, to bych měl. To je škoda. Ona vypadá jak ty, kámo. Čekuj. Co to meleš? Fakt, kámo. Jako která, Má stejnou barvu. Tak, kámo. Pokud to vypadá jak já, napište do komentáře slovo lama. Jakoby co? To si budem, ten merch je top. Cítím se jakoby, že slay, víš? Slain hard. You're slaying today. Jsme v sekci kytek, ale já se nemůžu na ně dívat, protože oni tu mají strašně velké ty cenovky. Takže bohužel, i když nechci, že jak jsem pleskl, tak musíš mi vybrat za stejně. Ale zkus vybrat normálně. Vyberu normálně, kámo, budete dobrý na tebe. Nějaký normální fíkus. OK. Jo, tu jsou umělé, kámo. Umělé? Jo, tam budou živé vzadu, tak počkej. Asi chceš živou, ne? Jo, umělé nechci, kámo. Pokusím se teďka tomu fakt vybrat nějakou top kitku, kámo. OK, mám. Dobré, tak 200. Mám prostě tuhle tu obří, kámo. Takže tahle ta obří stojí... OK, tak to bylo trošku jako málo. Kámo, vybral jsem ti tu monsteru. Tu velkou? Já tu velkou. Já nevím, jestli dokážu se o ně postarat. Myslím, že jo, kámo. Jaj, OK, takovou velkou. Tak to musí stát aspoň lítio. 899, říkám. 449. Což je škoda, už jsem si představoval, jak odchází s kytkou, kámo. Ne, ale víš co, na druhou stranu, kytka je velká zodpovědnost. Jako jen. Mazlíčka, víš? Já si myslím, že v mém případě by to zdechlo tak do 3 dnů, no. Že to jenom zalíváš, ne? No, právě. Ale co si budeme, rostlinky jsou super. Pokud máte rádi rostlinky, napište do komentářů slovo rostlinka. Ne, protože to musíš zalívat. Vy jste mohla zalít samo, ne? Rostliny jsou nevinné stvoření. Nikomu neubližujou, jsou tu pro nás. Reálně, oni ti dávají kyslík, jako. Reálně, kam. Prostě jakoby... Můžeme srat? A teďka bude na tebe útočit. My jdeme zaplatit nákup, co máme, a potom se vydáme do horního patra, kde je nábytek, protože Tom chce vybírat skříně. Kamo, jak mi oslnilo? Na co ukazuješ? Chobotnice. Strašně moc věcí se teď děje. Chobotnice s trapným úkolů, kámo. Chceš jí? Jo. Okay. Tak to bude tak... Hej, to bude podle mě přes kilo. Nebo ne, dáme kilo. Nebudeme dát třepat, jo. To by se to fakt splnilo, ty jsi našel, kámo. OK. Tak to je crazy. OK, dobře. To mě zajímá, kámo, kolik. Kámo, 200 pade, říkám. 200. Kámo. Yes. A není náhodou v rozmezí stovek Torance 100? Nebo to bylo v 1000, já teď nevím. To je škoda, to jsem fakt chtěl. Není to škoda, kámo. Počkej. Škoda je peněz. Počkej. Je to ta s trapným úkolů? Ona byla menší, ne? To je nějaký squid, kámo, to není chobotnice. To není chobotnice, to je... kámo, co to je, kámo? To je nějaká, že... No asi to je chobotnice, ale to není ona, přesně. To je nějaká větší, no. Dej si na hlavu, kámo. Zkusím. Jakože, myslíš, že to je čepka? Já si myslím, že to je na zimu. Vlastně to dává smysl, blíží se zima. Jako reálně. Je v tom teplo? Jo, sluší mi? Kámo, sluší ti. Načipuju ti prdel. Kámo, jaké máš zuby, tak to je to. Kámo. Ještě se rozbí to prostě tou pánvi a řekneš, tak já nemusím platit, beru roha.
Můžeš ho usmažit pak. Ten koš. To jsem vyloženě zklamaný, kámo, z toho. Ten je to? Ten koš. Jako na co to je? 786. Je tomu v první nákup. A Mohlo to být lepší. Doufám, že poslední. No tak to vypadá třeba mega funny, jak máš tu krysu na ten... Ježíš. No my jsme si nevzali účtenku a teďka s tím už nemůžeme pokračovat. Ne, no, ale můžeme to dát do té skřínky uzamykatelné. Top. Kámo, IKEA je stvořená pro content, kámo, jakože Big IKEA. Jako jestli bych chtěl IKEA spolupráci, tak nám napište. To by bylo top, to by byl kolaps století. Kámo, milujeme IKEA. My se vrátíme, neboj. Zatím Neboj se, my tě jen zavřem trošičku. Kámo, tohle vypadá epicky. Jako jo, no. Vím, že jsem na dobrém místě, protože tu je ta krysa. Kámo, tohle mít jako dítě, tak podle mě v 8 letech začneš hulit, kámo. Začneš sprejovat domy, kámo. A máš psychické problémy. Kdyby ti rodiče udělali takový pokoj, tak ti to něco udělá s hlavou, no. Kámo, tam je totální hadice. Ježíš. Co, kámo, to je, kámo, čekuj. Ta krysa jede na tom hadovi. Kámo, jíž, to je top. Ta krysa, prostě. Kámo. Rajdí toho hada, kámo. Tu je krysa ve skle. Kámo, co? Ona je narvaná v tom skle, kámo. Kámo, IKEA je top. Oni mají smysl pro humor. Kámo, čekuj. Ježíš, tak to je top. Jsme v sekci plišáku, tu musí být ten had. Já už ho vidím, jo, teď vidím. Jo, tam jsou. Ok, jdu ti zjistit cenu. Tady ale ne. Typuju tak tři... Je to Nic ten z had. háďátek, ty Jo, ok, takže to asi ta cena, co tam byla předtím. Mám cenu, kámo, mám cenu. Ten had je docela velký. Aha. Kámo, chobotnice myslím stál 200 nebo tak nějak. To bude stát víc. Řekl bych 300. Kámo, 200, 199 To konkrétně. bylo první, co jsem chtěl říct 200. Kámo. Nemáš ho. Jak to teď vysvětlím Krise? Kámo, za mnou je ten cirkus. Tento cirkus. By the way, nejlepší schovka. Jo, Ze schovek to známe. Uhádnout. Jdem se dobře schovává, ok, zjistím cenu. Ok, cirkus stojí tolik. No, já jsem zapomněla typnout. Úplně jsem chtěla říct 600, ale zapomněla jsem to říct. Číme to, ať to nevidí. No pojď, kámo, kolik si myslíš, že stojí ten cirkus? Je velký, ale přece jenom je to kus jenom nějaké látky. No jasně. Takže řekl bych 500. Kámo, ne, stojí 600. Ještě, že tak, kámo. Pokud to správně počítáme, tak máš ještě, kámo, 4 pokusy. Poslední 4, no. Tahle ta sekce. O, to tu není. Ono už to tu není. Konečně mě to nezmanipuluje. Kdo ví, ten ví. Tak to, kamo, jsou tu stoly a gauče. Máš tu vyloženě ráj, ale nic z toho nechceš, ne? Jako gauč neříkám nic. Hodil by se. Gauče to jsou řady jako už 10 000. Jako jo, no. Kolik se pohybují gauče? Já nevím, ale tak nějaký malý? Jako klidně můžeš velký, že? Jako jo, jako by já jen hádám, že? Dáme gaučík, kámo. Vizuálně mě baví takové ty kožené. Toto? Jo. Že nechceš taky gauč, ne? On není pohodlný, ale kdyby byl, tak ho chci. Jej. Brdě, jej. Komu? Swing it. Jo. Komu? Ale to někdo poskládal špatně, no. Já to přeskládám. Kamo, nechceš už hádat ty věci? A jo. Ten vypadá v klidu. Prostě fakt po těch gaučích, jo, to je... Tak to bude drahé, kámo. Typuju tak... 14 000. Jo, ten je v klidu. No jako je, no. Ok, tak počkej, najdu ti cenu. Cena je tady, kámo. Ok, já jsem čekala míň, protože mi to přišlo jakoby 2 jako malé gauče v sobě a malý gauč stojí třeba, nevím, do 10 000, jako víš co. Ježíš. Ten je to. Problém je, že já nevím, jak se cenově pohybují gauče, víš? Zkus, to mě zajímá. Kamu řekl bych třeba 20 000. Ne, počkej. 21. Kamu 26 990. Kamu víš co, já jsem unavený, já si jakoby tady lehnu a ty prostě něco vyber a pak mi řekni. OK, za chvíli přijdu. Já doufám, že se máte dneska dobře, že váš život prosperuje tím správným směrem a že jste dneska dobře jedli, dobře spali. Nezapomeňte merch www.dvapala.cz a to je vše, co potřebujete vědět. Není potřeba vědět nic o zemi. A ještě je dobré vědět, že byste měli dát odběr na tenhle kanál, protože za 100 odběratelů speciálu z Bráško. Se geografii, to vlastně to stejné, biologii, tak. Stačí vám jeden jediný odkaz, který změní vše. Tam je skleněná židle, v životě jsem neviděl. OK, to je fakt ze skla. Doufám. Myslíš tuto, tu na zemi, nebo tuto? Jo, tam tu. Tak to bude... 1800.
Tam Kámo, ale to je top. To je mega top. Zjistím cenu. Tohle je asi stejné. OK, cena skleněné židle je taková. Jo, ale je to Kámo, ty moje odhady teďka jedou jako dobře, kámo. plast, jasně. První věc je to plast, druhá věc můžeš hádat. I když to je plast, tak to chci, protože to vypadá skleněné. No jasné. No, OK, jestli to je plast, tak to bude podle mě cheap. Kam 300? 1790. Za plast? Jo. 1790? Jakože mě to taky překvapilo. Ale vypadá to top. Jako dokážu si to představit nějak? Něčím, že? Něčím. Ale musel bys k tomu mít slazené všechno ostatní. Kámo, podle mě to mega rychle zažloutne, kámo. To se s tím plastem děje, víš? Si vždycky koupíš třeba plastový obal, průhledný na mobil a on prostě zažloutne do týdne. Zežloutne. No, tak časem prostě schátra, jak starý člověk. Komu? Dobrý skok, kámo, dobrý skok. Pínu. Je tu cena za postava? Chceš? Jo. Tak Ty piju tak 12, teda 2 litry, teda 2 litry, kámo, 12 000. že cena té postele je taková. Nehádám matraci, ale ten rám. Ten rám, jakoby všecko krom madrace a těch polštářů. Kokos, kolik může stát rám? Kamo, 6 000? Ne. 13 170. OK, já vůbec nemám pojem, kolik tyhle věci stojí. No. No jasné. To je jako dost celkem. To je dost za rám. Ty si chceš, kámo, ty se chceš vyspat a koupit si postel. Ale reálně to je drahé, kámo. Nebo jako, víš, co tím myslím? Jo? Tam to zrcadlo chci. Zrcadlo? OK, jdeme se na něho podívat, kámo. Cena toho zrcadla je tolik. Jako je to taky to No, to tak stojí jako normálně. dobré zrcadlo na outfity, kámo. Je docela velké, 1790. 1990. O 2 kila jsi to netrefil. Ale dobrý tip, kámo. Dobrý tip. Kámo, kdybych dal o 100 víc, tak je moje. Kámo, tak to mi je líto. OK, kámo. Nerad ti to říkám, ale máš na výběr úplně poslední věc, kámo. Takže zváž moc dobře, co to bude, anebo můžeš říct mě a já ti vyberu. Bude to iPhone 16. Kámo. Ne. To bych dopadl zase s nějakým minikošem. Kámo, nechceš tohle na postel, když budeš spát, tak si s tím můžeš ťukat. Ne, já tyhle věci dětské nechci, protože mám pocit, že bych si nějak manifestoval dítě a to nechci. Ježiš. Na to mám ještě čas. Ale s tím si budeš hrát ty, kámo. Jdeš spát, kámo, a můžeš si s tím hrát, pojď. Zkusit to je něčím super. Reálně mě to málo uspalo. Pojď. Kámo, já si přijdu jak blázen, kámo, pojďme to nedělat, kámo, tohle je strop. Co právě cítil tež jak blázen, tak jsem chtěl, ať to prožiješ. Kámo, mám pro tebe poslední věc a bude to svíčka, kámo. Víš co? To je 3 kila, kámo, třeba. Jo. Let's go. Kamo, můžeš to ještě změnit. No, můžeš. Já jsem našel IKEA sneakers, ale se nesmím dívat kvůli ceně. Vyber mi jakékoliv. IKEA sneakers, kámo. Ok, kámo. Pouze dekorace, kámo. Nerad ti to kazím, tvou radost, ale asi se budu muset vrátit ke svíčce, takže mi dej chvíli. Nechci svíčku. Dostaneš svíčku, kámo. Kámo, oni si kupují psa? Já si ho chci uhádnout, kámo. No tak tohle je složitější, kámo, protože ty si můžeš koupit 3 kusy tohodle jenom a k tomu svíčky. A ta cena je nějak dohromady, takže jsem z toho mega zmatený. Pojďme do těch svíček. Pojďme do svíček. Vím, co chci. Rozhoduju se mezi dvěma věcma. Rozhodni za mě, jo? OK. Baví mě tam ten chlebovník. Jo, jak ježíš, tohle. Tak to bude tak 700. Top věc? Je to top věc. A nebo druhá věc, mě baví tam ta, jak se to jmenuje? Deska? Ta deska, no. To bude tak 200. Tak co chceš? Asi tu desku, kámo. OK. Asi tu desku. Tak to mě mega zajímá, co řekneš za cenu, kámo. Tahle deska stojí tolik. OK. Cože? To je jak pádlo, kámo. Je to těžké? To je pádlo. Je to těžké? No. Jo, tak to ono je tak velký. Jako litry bych asi nedal, abych dal třeba... Ale možná bych řekla, jak to třeba... Nevím. Chci to vzít? Potěžkej si to. Hej, to je top, to chci třeba. Tak to vypadá mega To je obří. trám nějakého, kámo, baráku, kámo. Nekoukej na cenu, mám. Jo. 299? 1000, kámo. Jako je to přepal, ale zároveň ono, to je fakt těžké. To je palka jak na nějaký sport, kámo. Není to nějaký ten sport. Víš co myslím, to není tenis. Pedal? Pedal? To se jmenuje pedal? Jo, já vím, co myslí. To jsme na minulé škole hráli. Já už nevím, jak se to jmenuje. Já nevím, jak se nespomenu. Pedal, OK. To pro mě na pedal, kam. Kdyby s tímhle Já si myslím, že se to jmenuje trochu jinak.
šel na pedl. Kámo, škoda, že nemám nějaký míček, abych něco hodil, kámo. Kámo, že kdyby s tím přišel na pedl. To je to, no škoda, no. Okay, no nic, tak jdeme pryč. To je fany. Mám radost. Je na čase si ukázat, co jsem si dnes pořídil, nebo co mi dneska koupil Krištof. Děkuji ti. Není zač, kámo. Tak, první věc, začnu tím nejhorším, tenhle ten koš. To je nejhorší. Já jsem chtěl normální koš. Řekl jsem medium size. A dostal jsem tohle. Ale to zůžitku nějak jinak. Já to můžu třeba použít jako kasičku nebo něco takového. No jasné. Okay. Druhá věc, asi moje nejoblíbenější, tato krysa. To ještě nemá jméno, to je na vás, napište do komentářů. Krysa, jak by se mohla jmenovat Krysa? Ale jo. Jo, bude se jmenovat jako je, to tam napíšu. Jsem zvědavý, co vy myslíte. Yes, nejlajkovanější komentář taky tomu pojmenuje. Třetí věc. Jo, běžte mi tam vylajkovat, okamžitě hned tam běžte, jako jinak nebudete se dívat na konec reakce, dělejte, klikejte to tam, bro. Tato sklenička, do které si budu dělat ranní espresso. Yes, ta je topka. Mega top. A poslední věc, tato pánev. Což je to, kámo, pánví není nikdy dost. Kamarálně, ani kyčlí. OK, my doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte odběr, like, zvoneček, napište krásný komentář a... Co ti je? Nicméně přesně tak. První link v popisku merch, herohero.co/2pela a mějte se krásně. Krásně, krásně. Skládejte básně. Proč se to hýbe, kámo? Kámo, ta kamera tweakuje, kámo. Ta kamera tweakuje. It's like tweaking starter. Nové video sleduj už. Takže jo, pokud se na tahle reakce líbila, běžte dát like na tenhle komentář, like na tohle video a odběr a za 100 odběratelů speciálos, bráško. Klikej to, čus!